všetko, čo som mal na farme, ne? Žije v zaujímavej oblasti. Freeze je oblasti, ktorá je horší než Kivianov. Je to. Tak, ja idem s mojím. Deprimovaný tusňák. Rozhodl si, že zetra dorobím ten most. Měl bys ses odstěhovat. Hej, to jsem hledal předtím, jak jsem se na sebe pýtal, že víš, či se bude záhadil. Ale to myslím, že to bude nepotrebné. Lenže keď mi tam je zumrej Utyranus, tak to už něco znamená. Freezy, musíš se odstěhovat. Hej, ku mně. Já nebudem se stěhovat, to je pěkné místo, lenže nebezpečné. Tak tam s... To je potrem Gigantosaura, to zabije všet. Nebo tam... Ne, počkej, ne, nebo paní, že náhodou tak. Že keď tam urobíš most, tak tam bude robíš ako keby cestu pre tých ostatných dinosaurov, ale ti sa brali zabiť tých ostatných dinosaurov. Lenže ja tam dám gateu potom. Freezy, sú tam postaviť minové pole a bodáky a obří zdi. To je možnosť. A do toho tam dať samé tulety a nejaké... Sú tu nejací dinosauri, kteří idú použiť ako lukosersi? A jsem na hoze smuti, kde je plno železa, krystalů a taky XP boost. XP boost, díky. Odskud byly tu ty krystaly, nebo to bylo jinde? Bylo někdy ty krystaly, ale... Ano! Tak jsou tu to skumenský krystaly. Pro z těch krystalů padají houby. Já to, že můžu. To nějako vejce mudrý výrok od čtra. Moudrý kámen .com. Jinak pojene Google. Ujo Google. Sakrisky, to je... Easy. To byly jako sechiny ty krystaly. Jako nějak si pamatuju, že minule byly trošku věsí a bylo jich tu trošku víc a... Pane Vio, tak už si letíme plis. Je to tu trošku nehostinné. Místí obsaní vádí papají papousky. Dokázal nám zabít nějaký kloka. What the fuck? To se po něm skočil 5 km. A celý ona. No tak ale krok, to je nesel agresívny, hej, čo si urobil, že na teba zautočil. Kaprozukus, alebo? Hej, kaprozukus, jaj. Som povedal kloka, no. No, to je taký klokan. Bobrové mají být 50 ze zdola a 80 na levo. Lat 80... 85 a lon nejak 58. Filip? Akurát je rozbehnutá meta. V Aury písni nejak chceš. No, dobre, idem len ešte rýchlo poťažím a poďme domov. Ako veľa času mi ostáva? Neviem. Nevypadá to na moc veľa.
Není nás zrovna najviac. Mám support na teba ako ten friend, teleport friend. Ne, to si nepáči míňať, keď už si dal rik base nie. Tak daj mi, kam sa mám portnúť. Northwatch. Snad vieš, kde je Nord, Filip. Á, vlastne áno. Vízi, řekl bych, že to je Hauze. Hej, som tam. Teraz kam to mám ísť? Ešte daj teraz na mňa, Johnny sa ku mne. Čo mám spraviť? Že Johnny sa ku mne. Ak som on Johnny k tebe? No, pravím na mňa a Johnny na Auric Basin. Okay. Som tam. Ja chodil do k tomu chrámu. Dá se stavět ve jeskyni? Čili, kam ideš, pozdí se mi já. Kdyby to nastavil, tak by se malo dať. Prvízi, jde to stavět ve jeskyních, nebo si to vypů... Čo? Dal si jde stavět ve jeskyních, prostě? Už se mi zda, že ano, ale nejsem si úplně jistý. Jak to, že ty to můžeš tady? Nebo já mám masterku. Takže jdeme dovnitra. A čo vo vnútri? Z koridore. A s Gajlerom poprosím, aby si neumral. Mám ale to na sebe. Na sebe, I see. Yes. Myslím, že už mám dosť. Toto nie je to, čo je bomba, Filip. Duchové internetu, jak se postavíme teďka hezky sklenkos. Nevím, jak to udělat, ale jak to postavíme, ty se. Dáme tu tyto klavinuse. Poté bych tu dal tedy jistě dveře. A to nemám vyzkoumané a moc to ani zkoumat. Nech si to, kam se dají ty dveře, jak si tu uděláme hezky postavu z kamene. Zevo a tak tu se nám to jsem bohužel musel vyházet, abych tu zku zrychlil vyotáku sůž let. Tak. Strom. Myslím, že to bude stasit. Dobře, zajímavé. Tak a postavíme si tu toto. Tak. Je vykusit totální temnota. Hupity, hupity, hup. Kam to sakra jdu? Tak dáme toto, to bych potom doopavil a zeku bych si to tu ale udělám jako dvojité. Ten skleník, tak nejspíš ho potom losízím, ale zatím bych ho nechal takto. Ale udělám to dvojité, jak si potřebuju. 7. To bude zajímavé. Říkáte, vy otáku si, jo. Ten laptop, ten je osaz, mě tu fakt deplý mudí. Co to sakra bylo? WTF? Tak. Teď potřebujeme se dostat vy otáku sobě. Jak si tu máme elektriku a elektrárnu, ale nemám zrovna moc paliva. Tak jo, tak už si nabavl. Tak chvilku půjdeme. Tak.
dáme tu další a to jsem tu všechno vypítval. Sakra. A cementová pasta. Já bych měl dost, kdybych omyl nevyrobil jedny dveře a jednu tu. Cementová pasta. Jak se kesel tu vyváběla? Jak se vyvábí cementová pasta? Jasně. Takhle byl asi takový problém. Jo, tak už si ty u sebe má zjistě něco. Jo, tak už si ty u sebe už nic nemáš. To v případě tady kámen, nebo vyrok. Vezmeme si nějak kámen, ale nebudeme to sehánět. Tak, nebudeme to sehánět. Pak jistě potřebujeme chytin. Chytinu by tu mělo být poměrně velké množství. Dobře, a to je tak všechno. Tak. To tady, tady a tady. Tak jsem z toho trošku deprimovaný, ale tak snad to bude stasit. A než se to vyrobí, tak bychom mohli vyrobit tuhle tu kravinu. To posudujeme zjistá zeba, kůže a všechno by to mělo být velmi lehké. Takže jako původní natěří mezdívko. Sek. To miluju, tady ty stromy prostě do toho jednou klepnete a ono to spadne. Teda teď kůže a jistě to, a to je bude asi takový problém, ta kůže a jistě ta jedna blbost. A jak si je chápu, pozmě do toho nejde voda jako z té tubky, která je zapojena do té zeky. Nechápu, proč jako nejde voda z té zeky. Je to divné. Tak. Tak. Jak si už mi fíbel dovsel, takže by bylo fajn nějaký zase sehnat. Tak, jak je na tom zubní pasta, nebo cementová pasta, tu bych si ale asi moc nedával na zuby. Myslím, že by to skončilo moc dobře. Tak, kovárna. Jednoho dne tu bude i nějaký kovář dodo, nebo něco takového. Dobrá, je to dost. Přesně nám to vyslo. Vyrobil jsem zase o jedno víc než spotřebuju, ale jako budu to později i nějak rozsizovat, takže by se to mohlo hodit. Skla a cementové pasty mi zrovna moc nezbylo. Co se týká železa, tak pořád mám to celkem dost a mám tu ten železný důl, takže to by mělo být jako docela v pohodě. A budu mít tu velkou, tu super pesty, kterou jde úplně v pohodě. Ale jak si by bylo poseba jako tu cement nebo tu pastu, tak to stasí mít jako toho slimáka nebo zábu nebo jestli něco. Takže to bych mohl sehnat a krystaly, ty jsou trošku komplikované, ale ty nejsou jako z tak series nutné. A poznám se pro sebe ty druhé dveře. Každopádně uděláme nějak ten skleník, úplně nevím, jak to udělám s tou vodou, je to jako, no, jak to vymyslím.
Tak. Tak. Zeku bych se jedině, co tu teď chybí, jsou semínka a voda. Dobře, každopádně to pak tady dodělám, to pak nějak vyskuvám. Každopádně, co je takhle toto? A... Co to sakra jako... Tady toto, pokud se nepletu, tak je buben. Ten buben úplně jako... Já nevím, já bych ten buben později dal někam do... Někam do arény. Bo fakt jako nevím, ten buben tu úplně tedy nemám kam dát. Já bych ho dal potom nějaký jako základný nebo někam nad chodovou bránu nebo někam do arény. Ale zatím tu moc jako nic takového není, nebo arena tu je, ale je taková jako no nic moc. Já to jen postavím. Oh. Každopádně to teďka... To teďka úplně tedy jako... Úplně to tedy nemám kam dát. Každopádně jednoho dne to tu bude mít úsit nějaké využití. Já bych tedy ukončil toto video, takže adios.